Jaké nežádoucí účinky e, hrozí u vakcín e, nebo u té MRNA vakcíny, která je u nás dostupná, a jaké naopak nehrozí? E, výrobci vždycky, když chtějí požádat o schválení nového léku, tak musí udělat velké klinické zkoušení, kde podávají ten lék který chtějí schválit, podávají velkému počtu lidí a vždycky to dělají tak, že rozdělí ty, ten celý vzorek, tu celou populaci lidí, které si vybrali, rozdělí na dvě skupiny. Jedné z nich podají ten nový lék, který se zkouší a té druhé skupině obvykle podají nějakou neúčinnou látku. To se říká placebo. Může to být rostok soli, může to být rostok cukru, může to být tabletka cukrová nebo něco dalšího. A v průběhu toho klinického zkoušení se porovnává mezi těmito dvěma skupinami nejenom to, jak ten lék účinkuje, to znamená, jestli je účinnější než to placebo, než ten neúčinný lék, ale taky se srovnává, kolik je tam nežádoucích účinků a jaký typ nežádoucích účinků mezi těmi dvěma se u těch dvou skupin projevuje. Je to proto, že když se objeví nežádoucí účinek, který se objeví ve stejné frekvenci, ve stejné pravděpodobnosti u obou těch skupin, tak je pravděpodobné, že není způsobený tím novým lékem, ale že to je něco, co se prostě v té skupině objevilo. Ta vakcína Pfizeru, BioNTechu, byla zkoušena, byla testována na více než 40 tisíci lidech a tam si dovedete představit, že prostě když máte 40 tisíc lidí a sledujete je několik měsíců, tak se jistě stane, že někdo uklouzne na ledě, nebo že někdo dostane nějakou chřipku, nebo že se u někoho může například objevit nádor, nově objevený nádor, protože máte 40 tisíc lidí, tam se prostě věci dějí. Proto je potřeba vždycky srovnávat ty lidi, kteří dostali ten lék a ti, kteří ho nedostali, abychom poznali, co je způsobené tím lékem a co není. Když se teda podíváme na ta data výrobce z klinických zkoušení té Pfizerov, Pfizerovské mRNA vakcíny, tak tam nejčastějšími vedlejšími účinky, které jsou opravdu časté, to znamená, popisuje je nad 50% lidí, tak jsou to lokální reakce na tu vakcinaci, to znamená to, že to místo bolí v tom vpichu a potom třeba ještě den, dva je tam bolestivost může se tam objevit červenání toho místa, může tam dojít k otoku toho místa, místa očkování, toho vpichu, i když tam je to procento už relativně, relativně nízké. A tyhle ty lokální reakce tedy se objevují často, ale jejich střední doba trvání je jeden nebo dva dny, to znamená po jednom nebo dvou dnech, nebo respektive řekněme třech dnech, odezní a jsou pryč. Co se týče příznaků, které už se týkají celého těla, takzvaných systémových nežádoucích účinků, tak tam se objevuje nejčastěji bolest hlavy, ale zase je to krátkodobá bolest hlavy, většinou přichází den nebo dva po tom očkování. Ta je zhruba u poloviny, u poloviny lidí, kteří který tu vakcínu dostali, a potom u mnohem nižších procent už může být třeba zvýšená teplota, která se může objevit také přechodně, anebo únava. Zase to jsou věci, které většina z lidí, kteří nějakou dostali nějakou očkovací látku, tak jsou to docela časté příznaky a jsou to příznaky, které jsou spojené s tím, že ten imunitní systém se vlastně učí reagovat, aktivuje se, aby reagoval proti tomu, proti tomu virovému proteinu, který tady vzniká v našich buňkách na základě toho receptu v MRNA vakcíně. Co se týče závažných vedlejších účinků, to znamená těch, které už jsou opravdu, už potřebují třeba léčbu nebo můžou být ohrožující na životě, tak to v průběhu tady toho klinického zkoušení se stalo jenom ve zlomku, u zlomku procenta všech těch lidí. A to, co je zajímavé, je, že u těch nejzávažnějších reakcí, které se tam objevily, došlo dokonce k několika úmrtím, tak není rozdíl, není významný rozdíl mezi Tou větví, která dostala, mezi tou skupinou, která dostala tu vakcínu, a tou skupinou, která nedostala vakcínu, ale dostala vlastně injekci úplně inertní látky. Jo. Takže v, u, těch těžkých, u těch těžkých vedlejších, eh, vedlejších reakcí nebo eh, příhod, řekněme, není rozdíl mezi těma dvěma skupinami a proto se dá velmi pravděpodobně říct, že eh, nejsou způsobeny tou vakcínou, ale že to je prostě věc, která se, která se stala. Eh, těm úmrtím, které tam došly, kterým, ke kterým došlo, tak to myslím byly úmrtí na infarkt nebo na další takovéhle choroby, které evidentně s tou vakcínou neměly nic, nic, společného. Ty vedlejší účinky, o kterých se sice mluví, ale dojít k ním nemůže, tak mezi tím, mezi ty patří zejména obava, že protože dostáváme do sebe nějakou nukleovou kyselinu, takže může nějak dojít ke změně naší genetické informace že dojde prostě ke změně toho, kdo jsme. Tady je hned několik způsobů, jak ukázat, že tohle je obava, která je lichá. Jeden z důvodů je takový, že naše buňky jsou nastavené k tomu, aby v případě, že se do nich dostane nějaká ribonuklová kyselina, nějaká RNA, tak v podstatě nemají možnost, jak ji přepsat do DNA, do deoxyribonukleové kyseliny, což je ta, která je uložená v jádře, kde teda jsou všechny ty recepty na všechny věci, jak naše buňky můžou, nebo si vytváří všechny své součásti. Čili naše buňky nemají enzym, který se jmenuje reverzní transkriptáza, a tudíž to, že by vzali tu RNA a přepsali si ji do DNA, je extrémně nepravděpodobné. Ta reverzní transkriptáza by se tam musela objevit z nějakého důvodu, jako například, že by tam byla nějaká infekce nějakým jiným virem, který je například, který vytváří tady tuhle reverzní transkriptázu, nebo že by došlo k aktivaci tzv. transponibilních elementů, ale to jsou extrémně nepravděpodobné věci, kterých se opravdu bát nikdo nemusí. Navíc naše buňky jsou nastaveny tak, aby nějakou externí nukleovou kyselinu, která od někud přijde, aby pokud možno rychle zničili. To je věc, kterou má většina, většina živých organismů, aby nepřijímali do sebe nějaké nukleové kyseliny, které by třeba mohly je donutit dělat něco špatného. Je to vlastně součást obrany schopnosti proti například virové infekci. To znamená, většina nukleových kyselin, které se externě dostanou, tak jsou velmi rychle zničeny, zejména u RNA, teda tohle to platí. A to byl taky důvod, proč tak dlouho trvalo, nebo jeden z důvodů, proč je tak technicky složité vytvořit ty mRNA vakcíny. A to je proto, že musíme tu, tu RNA vlastně vytvořit tak, aby naše buňky pokud možno nezničily okamžitě. Jo? že jsme prostě nastavení na to, se těchto těch nukleových kyselin zbavit a rozhodně se nenechat jimi dlouhodobě ovlivnit. Konec konců při experimentech vlastně před klinickým zkoušením na zvířatech se ukázalo, že tahle ta nuklová kyselina z té mRNA vakcíny zmizí během několika dní, myslím během devíti dní, už nebyla detekovatelná. Vlastně, naše tělo je vlastně docela rychle zničí. Ten druhý pohled na to, proč je nepravděpodobné, proč bychom se neměli bát toho, že, že ta MRNA vakcína pozmění naši nukleovou kyselinu, naši genetickou informaci, je ten, že my vlastně do sebe pořád dostáváme velké množství nukleových kyselin. Já jsem teďka si to schválně spočítal kvůli taky tomuhle. Když si kousneme do jablka, čili jedno kousnutí, které váží zhruba gram, tak do sebe dostaneme víc RNA toho jablka než je v jedné dávce vakcíny od Pfizeru. Takže když sníte celé jablko, tak máte třeba 50x víc RNA, jste do sebe dostali, než je v té vakcíně. Stejně tak, když si když někoho políbíte, tak nebo když si neumějete ruce a olíznete si prst, tak do sebe dostanete spoustu různých virových částic. Většina z nich se nikdy nerozmnoží dostatečně, aby způsobili nějakou nemoc, ale dostanou se do vašich buněk a přinesou tam samozřejmě tu RNA. Vlastně nejlepší Argument je, že když dostanete COVID v tuhle chvíli a ten virus SARS-CoV-2 se ve vašich buňkách začne dělit, tak vlastně ve vašem těle bude mnohem víc, násobně víc té RNA, než kolik dostanete jenom tím píchnutím do ramene. To znamená, že kdyby každá nukleová kyselina, která se do nás dostane, způsobila změnu genetické informace, tak už opravdu budeme všichni úplně k nepoznání. Naše tělo je prostě velmi dobré v tom, aby si bránilo před těmito typy změny genetické informace tím, že se do nás dostane nukleová kyselina. Ten třetí pohled, který k tomu řeknu, je, že kolem nás je spousta věcí, které naši genetickou informaci opravdu mění. Je to například, jsou to různé látky v cigaretovém kouři, jsou to látky ve splodinách z automobilů, jsou to látky ve splodinách z různých tepláren a uhelných elektráren a tak podobně. Tohle jsou látky, které fungují jako mutageny nebo karcinogeny, máme jich kolem sebe všude, spoustu. Um, a ty vdechujeme, dostáváme do sebe jídlem a tak podobně. A ty opravdu, reálně, prokazatelně, naši genetickou informaci mění. Ne samozřejmě ve všech buňkách, ale v těch buňkách, do kterých se dostanou, taky mění. A to je například důvod, proč kouření zvyšuje riziko nádoru plic, protože v těch některých buňkách plic prostě dojde dlouhodobým působením těchto karcinogenních látek, dojde ke změně genetické informace a může tam vzniknout nádor. To znamená, že. Naše buňky nejsou imunní, ne, ne, není to tak, že by nedo, nemohlo nikdy dojít ke, ke, ke změně genetické informace, ale téměř jistě se to nestane tím, že do sebe dostaneme MRNA vakcínu. Je to mnohem pravděpodobnější u jiných eh, druhů, zejména eh, chemických látek. Pokud máte nějaké další dotazy eh, ke koronaviru nebo k vakcíně a byli byste rádi, abych o tom natočil nějaké video krátké, eh, tak napište na adresu eh, o covidu pro lidi zavináč gmail.com a já se pokusím uh, to video natočit.